Takže teď je tady zase stručně promyslíme nějaký asi stručný komentář, jestli mě tady Monika nebo pan Sedláček pomůže nějaký komentář k tomu. Jsou to nějaký fotky, které jsme měli k dispozici, respektive pan Sedláček je dal dohromady k tomu nakupil čistou, v podstatě stejného nebo také stejného místa dvodovou fotku z letošní zhruba zimy, někdy ve konci roku většinou. Takže tady asi poznáte, víme si všichni ulici, která to je. Strojírenská. Takže ulice Strojírenská, jak vypadala takhle, nevím, jestli to je začátek asi 20. století, nebo 20. 20. století, nevím, jestli nějak tak. Zatěžký ulice, tak jak je to teďka na fotce nyní, tak když přejdu na tu novou fotku, tak z ní zbyl v podstatě ten prvý domek.